Dobrý den, Radko, já vás vítám v Ostrově na filmovém festivalu Otty Hoffmanna. A je to dětský filmový festival Otty Hoffmanna. Vy jste tady dneska měl besedu. Jaká byla atmosféra, jak se vám tady líbí zatím? No tak já shodou okolností Ostrov trochu znám, už jsme tady vystupovali a vždycky se moc rád těším. Atmosféra byla taková, jaká je vždycky při přednáškách. Je s žákama legrace, ale je to taky samozřejmě vážný. Zpíváme společně písničky a vždycky si odneseme nějaký vzájemný zážitky. Hodně komunikovali, takže dneska to bych to zhodnotil jako skvělý. A vy vlastně s muzikou koketujete už od 13 let, jestli se nemýlím. Co všechno jste už dokázal, kapelu máte, jste vlastně na hudební scéně už docela dlouho. No určitě, já jsem taky vystřídal vlastně tři hudební žánry. Dělal jsem tvrdý hip-hop, jako to byla jedna skupina, pak jsem dělal vlastně ten románo hip-hop, teď dělám solovou tvorbu, se kterou vystupuji vlastně poslední roky a vlastně jsou to tři úplně odlišné žánry. No má člověk prostě, když je tady od 13, takřka 30 let, tak to prostě se nabízí, že člověk jako i vlastně, jak jsem taky měnil různě styly, takže už jsem toho prožil hodně. No. Super, a určitě, když se na dětském festivalu v každém muži je dítě, se skrývá. Máte rád pohádky a dětské filmy? No rozhodně, já mám dokonce jednu oblíbenou, ona je taková špetku hororová, ale považuji v podstatě za, řekl bych, skoro nejlepší pohádku, co jsem kdy v životě viděl, a my to s manželkou třeba jednou za rok vždycky pustíme, a to je Koralína a Svět za tajemnými dveřmi. To si to nikdo neviděl, tak všem vřele doporučuju, protože je to vlastně kompletně celý loutkový, natáčel se to 5 let, a je tam úplně úžasná hudba, je to úžasný scénář a strašně se mi to líbí. Tak děkujeme za tip. A z českých pohádek, klasický, co se třeba promítají na Vánoce? No tak jako já jsem takový typický z Čerty nejsou žerty, že jo, všechny ty hlášky si jsou nesmrtelný, ale i pro mě to nostalgie jako všechno. Teď se mi mimochodem líbí, jak vlastně i Česká televize třeba remástruje ty pohádky, takže to má nový barvy, nový zvuk, a takže se na to rád vždycky dívám znovu a znovu. Děkuju a teď zítra víme, že tady budete koncertovat. Pojďte přivítat diváky a něco jim říct, ať na co se můžou zítra těšit. Rozhodně zítra přijďte, zaspívám vám věci z mojí nový tvorby. Možná přijede jedno takové legendární auto, ale to nemůžu říkat nahlas, pochopitelně. Bude autogramiáda, focení a taky zaspívám nějaký písničky z desky, která ještě nevyšla. Moc děkuju, těším se zítra a mějte se krásně. Taky se mějte krásně, moc se na vás těším.